Tréner je za námi první přípravné utkání z Plzní B. Jaké jsou slova po jeho konci? Tak jsem rád, že jsme to utkání zvládli. To je první věc, že jsme ho dovedli do vítězného konce, protože kluci vlastně uvidějí, že ta práce, kterou na tom hřišti udělali, tak se, jim, tak se vyplatila a každý vítězství přípravě je dobrý z pohledu toho, že se dobře trénuje tým soupeře byl plný mladých kluků, kteří byli výrazně rychlejší než my. Tak jak se připravoval na to, aby, aby naše kluci na defeci zvládli? tak Viktorka, je to prostě B o Viktorky Plzeň, takže ta kvalita tam je, ty hráči jsou vychovávaní v, v, profesionálním režimu, a tím, že jsou mladí, tak jsou hodně dynamický. A my jsme si řekli, že musíme mít ten blok, že musíme být spojený, že musíme být blízko, blízko u sebe, musíme k ním důrazně přistupovat na naší půlce, aby jsme nenechali rozeběhnout a nenechali hrát první půly. tam měli skvělý okamžiky oni, my jsme, Švengi nás podržel ve dvou, ve dvou situacích a pak jsme něco přežili žili ze štěstím, ale to k tomu patří, to tak je. Zase jsme dali góly góly my vlastně na 2-2, tu první půli a druhou půli jsme zase měli ty šance my na druhé straně. Oni hrozili z breakových situací nebo z překopů, ale my jsme to docela, docela dokázali vykombinovat a mohli jsme dát ještě o dvě branky určitě taky víc, jako, než, to, než takhle bylo. Ale říkám, jako kluci splnili to, co jsme si řekli a to je, to je ta cesta, která, cesta kterou chceme jít. Tým má není za sebou první týden přípravy, tak jaký je plán na ten nadcházející týden, který završíme utkáním s Kolínem? Tak my pokročujeme ve stejném režimu pondělí, úterý, středa, pátek. pátek s tím, že pondělí, úterý děláme specifické specifický činnosti a, a od středy vlastně středa je herní a v pátek máme kombinaci celého mužstva. Takže v, v tomhle režimu vlastně půjdeme celou zimní přípravu a já jsem po prvním týdnu spokojený. První, první v pondělí se až ten trénink až tolik nepoved, ale to bylo hlavně moje chyba, protože těch hráčů tam bylo kolem 40 a ta příprava se mi úplně tak nepovedla z organizačního hlediska, takhle to myslím. Takže jako kluzi to potrénovali v tom režimu, co jsem chtěl, ale říkám, nebylo to úplně ono. Úterý a středa už bylo skvělý a pátek ty kombinace na to, že jsme dělali poprvé, tak jsem nějaký líbile. Děkuji vám.